Takže čaute, já vás vítám tady z posledního dne na Hungaroringu, kde dnešek jsme završili královskou disciplínou Endurance, kde se nám podařilo závod dokončit úspěšně, čím začínáme novou sérii našich zakončených Endurance. A výsledky nevypadají až zas tak zle. Uvidíme, jak to nakonec všechno dopadne, jakož dneska večer nás čeká slavnostní vyhlášení, kde se dozvíme celkové výsledky našeho snažení. A včera se konalo už vyhlášení statických disciplín, kde se nám podařilo získat první místo v disciplíně Engineering Design a zároveň jsme získali speciální ocenění za Real Case. Nyní se už chystáme k odchodu, tady balíme všechny věci a za týden nás čekají zase další závody, kde se vám určitě zase ozveme, takže nám držte palce a mějte se, darec. Overall in the electric category at FSE's 2022 goes to Theo Brunner Racing!